Ahoj lidi, zdravím. Vítám vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme protažení bederní páteře v sedu na Zemi. Budeme taky k tomu protahovat svaly na zadní straně nohou, protože ty hodně souvisí s oblastí bederní páteře, pokud jsou zkráceny. Tak jdeme na to. Posadíme se do sedu roznožného ale jednu nohu si dáme takhle chodidlem ke stehnu. Pojďme si dát pravou nohu nataženou a levou nohu chodidlem ke stehnu. Tak máme, zkusíme mít rovná záda, tady si uděláme fajvku na té natažené noze a pomalu se otočíme trupem k té natažené noze, tak aby obě ramena byla stejně daleko od kolene. Tak, a teďka s rovnýma zádama se budeme přibližovat ke kolení a pozor, uchopíme si levou rukou zvnějšku tu pravou nohu a pojedeme po té noze do dálky, kam až do šáhnem. Tak, vydržíme, snažíme se přitahovat rovná záda ke stehni. Vydržíme tam chviličku, nezvedáme ramena k uším, ramena hezky dolů a nedáváme čelo ke koleni, ale rovná záda. Zkusíme tam vydržet alespoň pět nádechů a výdechů. Můžeme se chytit klidně za špičku, když tam dosáhneme. Tak a vnímáme, kde všude cítíme protažení těch svalů na těle. Měli byste je cítit na zadní straně nohy, ale hlavně na spodní části zad, na té levé straně. A můžete je cítit i po celé té délce boku. Tak na tuhle nohu to stačí. Pojďme vyměnit nohy. Vyměníme si nohy, dáme si druhou. Tak máme levou nohu nataženou, pravou nohu pokrčenou, chodidlo pravé nohy směřuje k levému stehni. Otočíme trup k té levé noze, dáme si pravou ruku na vnější stranu levého kolene a zase s rovnýma zádama, ramena od uší, přibližujeme trup k té natažené noze. Můžeme po té natažené noze jet do dálky až ke špičce, kterou můžeme chytit a nebo se přibližujeme Tahujeme jenom někde v oblasti lítka. Tak vydržíme tam a zase nezvedáme ramena k uším. Krásně rovná záda, nebo se o ně aspoň snažíme, když to nejde. A vydržíme v té pozici zase alespoň pět, nádechů a výdechů. Snažíme se tam být uvolnění a máme hlavně natažené to koleno té levé nohy. A vydržíme tam a vnímáme, jak se protahují svaly na zadní straně nohy pod kolenem, ale také se protahují svaly na spodní části zad, tentokrát na té pravé straně. Ještě tam vydržíme, prodýcháme si tu pozici. Výborně, krásně. A pomaličku Půjdeme nahoru. Tak, a teďka se posadíme, takže dáme obě nohy pěkně před tělo. Máme zhruba v kolenou pravý úhel. Tak, a ještě si uděláme jeden cvik na uvolnění bederní páteře v sedu. Budeme se snažit čelem dosáhnout na svoje chodidla. Takže se co nejvíce ohneme, co nejvíce to jde. A snažíme se dosáhnout čelem ke svým chodidlům. Tak, když to nejde, když to nejde se tam dostat, nic se neděje, vydržíme tam, kde jsme se dostali a prodýcháme si tu pozici. Neměli byste cítit nějakou velkou bolest, ale příjemné protažení. Cítíme protažení v oblasti bederní páteře a cítíme protažení taky na zevní straně Nohou. A vydržíme tam zase pět nádechů a výdechů. Tak ještě vydržíme chviličku. Uvolněná hlava. Tak ještě poslední nádech a výdech. A pomaličku se vrátíme zpátky. Tak doufám, že jste si hezky zacvičili, že jste cítili to protažení ve svalech na bederní oblasti páteře, že jste vnímali protažení i ve svalu na nohách. Je to docela důležitý protahovat svaly na nohách, protože ty nám hodně souvisí vlastně s držením těla potom, když jsou zkrácené. A když jsou zkrácené svaly na nohou, tak to můžeme cítit i v oblasti bederní páteře, proto je potřeba je taky protahovat. Určitě jste vnímali protažení taky na zevní straně nohou, když jsme dělali ten druhý cvik. Takže doufám, že se vám cvičení líbilo, že jste si hezky protáhli svoje svaly. Kdyby náhodou jste nedosahli na ty špičky, nedokázali jste se chytit někde na té noze, tak můžete použít buď to pásek nebo ručník, který zaháknete za to chodidlo, Abyste cítili to protažení, ale přitom vlastně můžete udělat ten cvik s takovouhle nějakou pomůckou, která vám pomůže. Tak jestli se vám moje cvičení líbí, tak mi dejte like, dejte si odběr, protože videa natáčím pořád a budou přibývat další, které vám pomůžou s vašimi bolestmi. Mějte se krásně a těším se zase příště. Ahoj!